Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u dalšího Robloxu. Jsem tady sama opět a máme tady Tycoon. Tropical Research Tycoon, myslím, že. Pamatuju si to. A rovnou jsem tady vlastně jenom dala to hlavní, nebo to hlavní, tu první věc, co přijdete vlastně na nějaký Tycoon a máte tam šipky, kam máte jít. Trošku si takhle připomeneme v tomhletom hrozným počasí, na podzim si hezky zaspomínáme na léto. Nějakou dovčou, která v tomhletom roce moc nešla, ale tak třeba na budoucno, nebo co bylo dřív. Okej, my tady máme teoreticky bych řekla, že to je něco ve stylu, když máte na letišti a odbavujou vás, jakoby od kufru, tak něco takovýhle. Akorát tady máme takový ty ruční kufříčky, které mají třeba nějaký, nevím, většinou chlapy než ženský bych asi řekla, nevím, co tam nosí, nějaký dokumenty a tak. A necháme ho hezky pracovat. Ok, já tady budu muset teda chodit na tuhle tu naší krásnou věc. Jinak asi jsem tady jako sama, jestli, nebo aspoň to tak vypadá. Tady máme dalšího a ten už dává takový větší kufříky, ok. 350, to já nemám. Ale už mám, takže si to rovnou pořídíme. A tahle ta týpka bude dělat co? Oho, ta už má dokonce fakt kufry. Teda takový malý, ale jsou to už kufry. Což je zase fajn. Musím říct, že tyhle ty palmy vypadají hustě. A trošku se těším na to, no trošku víc, jak to bude asi vypadat celý ten komplex ty celý budovy. Ok, my tady zatím si vezmeme tohleto. Koupím tady, jasný, tady to je pozdech, jakože jedna, druhá, třetí. Tohle můžu taky koupit. Tady máme už dokonce týpky. Já si můžu sednout, to je dobrý. Tak to si uděláme fotku. To jsem nechtěla. Tady to jsem nevěděla, co je. My jdem zatím koupit další věci teda. Jo, musím říct, že po dlouhý době nějaký tycoon, kde fakt vyděláváte celkem rychle peníze. Uvidíme, jak to bude teda do budoucna, ale zatím to vypadá dost slibně. Dost slibně. Já si teda tamhle koupím ještě tu poslední stěnu. Jo, tady máme vchod a tamhle máme vchod. OK. 300, 200. OK, koupíme tohleto. Tady máme dalšího týpka, který telefonuje dokonce. Samozřejmě bychom mohli tady koupit, to koupím i takhle věci venku, to je dobrý. Maki toho kupuje nějak hodně, omele přesto přešla. Nevadí. Ok, 310, tady si můžeme koupit, jasně, schody nahoru, takže to budou další, ok. Dveře, tohle bychom si mohli taky koupit. Ok, květináče s keřem bych asi řekla, že to bude. Ale koupíme dveře. Oh, hustý. Tak reálný, jakože sluníčko nám hezky vychází. Jo, to je hezký. I ta hudba je k tomu taková super. Teda doufám, že nebude kopie toto. No, chápeme se. Ok, koupíme tady rovnou další teda. Jasný, tady bude nějaký ochos, nebo aspoň to tak vypadá. Vypadá to zatím tak. Dojdu si teda pro další penízky. Já jdu hezky pořídit tamhleto, tohleto krásně zelený. Jasný, se nám krásně změnilo a vyjde se toho tam mnohem víc. Teda, trošku by mě spíš zajímalo, kde je ten modrý, modrý kufřík. Jo, on posílá modrý nebo černý, to dělal i předtím. Sakra, toho jsem si asi nevšimla. To je asi jako moje chyba. A dostáváme rovnou víc penízků. Tak to vypadá krásně, mohli jsme zase koupit něco venku. Ať samozřejmě přilákáme nějaký ty zákazníky. Imaginárně, jo. 1200, jako fakt. Ok, dojdu si pro peníze a budu mít na to, takže to rovnou koupím.
aspoň se mi zase něco našetří a my se rovnou pustíme do toho hořejšku. Oho, tady další, okej. Dobře, my nahoře tady koupíme krásnou stěnu, jasný, bude to zase stěna po stěně. Tohle bych mohla koupit a zábradlí. Stejně by to přeskočil člověk, ale dobře. Když si myslí, že to je bezpečný, tak jim to necháme. Já si hezky našetřím aspoň ty 2000 a opět půjdeme nahoru něco koupit. Krásně, ještě 400 nám chybějí. Super, jdem to koupit nahoře. Rovnou i vlastně další tu stěnu, ta totiž stojí už trošku víc. A rovnou koupíme i tuhle tu zadní, ok. 280 na to mám. Tady týpka! Týpka na to nemám, ale tohle mám. To vypadá tak hezky. Tohle se mi vždycky strašně líbilo. My si rovnou půjdeme pro další penízky. Vidím to tak, že dokupíme ten hořejšek a možná se vrhneme dolů, protože nevím, jestli tady ještě něco bude. Ale jestli to je jenom takhle malý, tyjo. Tak ok, proč ne? Kytku jsme si koupili. Ta byla určitě strašně důležitá. Za 1000 tady kupujeme... Vršek světla. A tady jako máme... okno, nebo spíš dveře, kam jako můžeme skákat, jako sebevražda, ne? To by jsme si spíš možná zlomili nohy a makezíva. Makezíva, já si rovnou koupím, teda vezmu další penízky a koupíme rovnou ty světla, protože co si budeme, je tady celkem tma. A tmo, teda moc se to nevylepšilo, ale dobře. Rovnou bys asi bych koupila tohleto. To vypadá hustě. Fakt mě udivuje, nebo celkem mě zajímá fakt, čemu jsou tyhle ty dveře horní. Ty horní dveře, protože ty nikam nevedou a... nevím, jestli to je dobře, že to tam mají. Já koupím tady tuhle tu krásnou věc. Je to se nám zvětšila. Ježišmarja, to... Kam to až povede? Jako tam musím taky něco kupovat. Jako to musím mít až tak daleko, jo. Já možná koupím dřív za těch 2500. A nebo ne, já se půjdu podívat tamhle, ale dřív si vezmu peníze, kdyby náhodou. A nebo ne, počkám si na to auto. Počkám si na to auto. Třeba budu moct v něm jezdit. Což je malá pravděpodobnost, ale bylo by to dobrý, ještě mi chybí 60, ok, mám na to. Jdem to pořídit a uvidíme, co to vlastně zabude za golfový. Můžu? Fakt do něj můžu, ok, tak já si vezmu nějaký penízky, kdyby náhodou. A 660, bude mi to stačit, asi ne, ale půjdem to aspoň omrknout, co tam vzadu je. Makidrandí. Náhodou dobrý, to se mi líbí. Dobře, je tady něco. A kolik to bude stát? 1000. Ok, na to nemám, takže se jdu vrátit a vrátím se zpět a koupíme to. 1000 už máme, takže nasedáváme do našeho čupr... já jsem si sedla do blbý strany. Vážně to na tom záleží? Dobře. My jdem teda sjet pro tu 1000 a já jsem se ani nečetla, co tam je. Necháme se překvapit, Maky, vyskoč. A, zvětšili jsme tohle. Dobře, Maky si rovnou sjede pro peníze, protože se vsadím, že na to nemám. To jde krásnou 1000, jdem to koupit. A parkoviště se světlama. Ok, máme to úplně prázdný. Koukala jsem, že nahoře, tam u nás stojí ještě něco 5000. Já si dojdu sem, to stojí málo. Teda doufám, 750, ok. Tady budeme mít jako nějaký barák, jo. Dobře, na to Maky nemá, to jako nejsem charita a koukám ještě něco tam vzadu, na to si vezmu autíčko, už tam nepůjdu pěšo, protože by to celkem dlouho trvalo. Takže jdem se tam podívat, to stojí, doufám, že... Ok, na to taky nemám, tak vyjedu nahoru.
Po písku jsme vyjeli. To by asi v reálném životě by to asi moc nešlo, by jsme se spíš zahrabali. Doufám, že jsme tady určitě našetřili nějak víc peněz. Řekla bych, že určitě. 3,5. Bude mi to stačit 4. Ok, tak tohle by už možná mohlo trochu stačit. A koukám na to, že víc lidí tady může jezdit. Ale já ráda jsem v tom golfovém autíčku sama. Vážně ta budova je takhle šikmá, to je divný. To je fakt divný. Jdem to koupit a uvidíme, co všechno koupíme. Tohle koupím, tohle koupím. Dobře to bude jako nějaký hustý. Pecka, já můžu si brát peníze, tady už nemusím nikam chodit. Tím pádem ještě si musím dokoupit těch 5000 vepředu. Mám skoro 5000, už je mám. Jdem to teda pokoupit. Ryby hustý, to jsou celkem chudáci, vypadají trochu spíš, jak kdyby byly v ledu. Což asi ten led by asi moc dlouho nevydržel v těchto těch podmínkách, ale dobře. Dokoupíme. To musím říct, na to, jak to vypadala hodně malá místnost, tak teďka, jak je to zaplněný, tak to vypadá celkem jako, že tady je hodně prostoru. Jasný, a tady mi to bude vydělávat další prachy, že jo? Řekla bych, že jo. Víc penízku pro maky. Víc penízku pro maky. Takže to stojí už 3500 a 7. Jste se zbláznili, ne? Já bych řekla, že asi jo. Tamhle to si nechám teda asi na příště. A chtěla bych ještě teda dokoupit tady tyhle ty věci, ale musím hold trošku víc čekat. A zároveň bych chtěla koupit za těch 5000 to vepředu ještě. Mám skoro 8500, takže beru si svoji kárku a dokoupit za těch 5000 to dopředu. Protože si myslím, že mi to stejnek ještě nějak se rozšíří, jakoby na tu druhou stranu, takže se dám přesvědčit, jestli to tak je nebo ne, když to tak nebude, což je možná líp pro mě, ale myslím si, že se to taky rozšíří. A zároveň já bych pak šla koupit ty... Sakra. Jo, rozšířilo se mi to. OK. Jdu dokoupit ještě teda jednoho toho týpka s těma rybama. A myslím, že bychom to mohli ukončit a tohle bych si teda nechala na druhý part, protože je vidět, že toho tady bude ještě fakt hodně. Ten ostrov je fakt velký, takže asi tak. Takže teďka dojedem hezky domů, no. Asi přes travu bych asi nikdy neměla jezdit, ale tak co? Zkrátka. Jdem si vezmout peníze a jdem si koupit toho dalšího na ty ryby. Jaký máš ty ryby, jakou barvu? Oranžovou, krása, ok. Já si myslím, že tady jsme to mohli krásně ukončit, doufám, že se vám tady bylo mě moc a necháme se překvapit, co bude v dalším dílu, co všechno postavíme a tak. Takže se mějte krásně a čus.